zákony budou ctěny, božské ikony váženy a uctívány. Ani vaše bojarská práva nedojdou nijaké újmy. Ruské obyčeje nebudou nijak ušlapány. Amen. Obrací to vaše slovanští bratři, milujte se. Dnešní miláčku, rozumíš? Včera bylo včera tajné zasedání, ale... Vás tam byl hlupáci nepozvali! U nás jsou povoleny ariánské zbory. Svoboda náboženství, každý si dělá, co chce. Mrcte, mrcte, Poláci! Vy chce nám, abyste opustili, co je to svoboda, jestli to Bohu líbí nebo ne, rozumíte? Svoboda. Svoboda.